Logické úkoly, souřadnicová a čtvercová síť, cvičení 3. Přečteme si zadání, vyřešte dle zadání. No tak si přečteme zadání A. Poloha nepřátelského letadla má souřadnice G2. Poloha našeho letadla má souřadnice B5 které letadlo má kratší dráhu k místu se souřadnicemi B2. Zde je souřadnicová síť a jdu vyhledávat nejdříve polohu nepřátelského letadla má souřadnice G, G2. Nevzal jsem si tušku. G2. Takže G2, jak se to najde? Sloupec G, řádek 2 a tam, kde se to protne, tam se nachází nepřátelské letadlo. G2, výborně. Teďka poloha našeho letadla má souřadnice B5, sloupec B, řádek 5, a protne se to zde. Tak to je poloha našeho letadla. No a my máme určit, které z letadel. To má blíž k místu se souřadnicemi B2, čili B2. Zde. Tak. Dráhu k místu. No, nejkratší dráha mezi dvěma body je přímka, čili já to budu počítat na ty vzdálenosti. Naše letadlo. 1, 2, 3 nepřátelské. 1, 2, 3, 4, 5. Takže když poměřím, když porovnám vzdálenosti, tak musím říct, že naše letadlo to má k místu se souřadnicemi B2. Blíž, takže vyhrává naše letadlo a sem dopíši jenom B5. Bude to stačit, podívám se na řešení. Tady v té síti je to podobně kratší dráhu k souřadnici B2 má naše letadlo a naše letadlo opravdu má souřadnice B5, takže jsem to vyřešil dobře. Zajímavá úloha, zkuste hledat jiná letadla, jiné body, zkuste poměřovat, mohlo by to být opravdu zajímavé.